Ahoj, vítám vás zpátky na VRTech u novýho videa. A dneska tu máme jednu zajímavou novinku, kterou minulý týden představil Apple. Občas se to zkrátka stane. Neudělej žádnou keynote, nic a zkrátka jenom vydaj nějaký nový produkt. Minulý rok to byly například sluchátka AirPods Max, který taky neměli žádnou velkou slávu při jejich představení. A teďko najednou z ničeho nic Apple představil svoji novou powerbanku s technologií MagSafe, což znamená, že tuhle baterku si můžete pomocí magnetu přicvaknout na záda vašeho iPhoneu. Na příslušenství tohoto typu spousta uživatelů čekala, protože je to jedno z mála rozumných využití samotné technologie MagSafe. A jsem vlastně celkem překvapený, že Apple trvalo tak dlouho, než s tímhletím přišli na trh. Přece jenom iPhone 12 a 12 Pro už jsou na trhu víc než půl roku. A tak dlouho jste museli čekat, než Apple přijde konečně s nějakým takovýmhle řešení pro technologii MagSafe. Ale to, že s tím nepřišel Apple, neznamená, že na tom nepracovali některý jiný výrobci. Už dneska najdete na internetu spoustu zajímavých powerbank, který můžete připevnit na záda iPhoneu pomocí technologie MagSafe. A já jsem tady taky jednu měl. Je to tahle malinkatá powerbanka od značky Oysle, kterou jsem koupil na AliExpressu a mohli jste ji vidět v jednom z mých předchozích videí. Zase, pokud jste ho neviděli, odkaz máte tady nahoře. A tahle powerbanka je naprosto fantastická. A já jsem hodně zvědavý, jestli originální appleácká powerbanka dokáže být srovnatelná s tímhletím kouskem, který jsem si tak oblíbil. No, je jenom jeden způsob, jak to zjistit. Podívat se na nový iPhone Battery Pack využívající technologii MagSafe. Typická krabička od Apple. Jednoduchý, čistý design, žádný šílenosti. Na krabičce nejsou skoro žádné informace, technické informace vůbec žádný, jenom popis, že se jedná o iPhone Battery Pack. Tady dole potom nějaký sériový číslo, modelový označení a tak podobně. Takže se jdeme podívat rovnou dovnitř. Pěkně skrz tady tu samolepku. No tak se ukaž. Oh. Jako hodně hezký. Apple ty balení zkrátka umí, je to krásně čistý, vypadá to hodně hezky. Tohle je ta samotná powerbanka a pod tím je potom ještě nějaký povídání. Aha, a tady jsou i nějaký základní specifikace, takže 5V 3A nebo 9V 2,2A a maximální nabíjecí výkon 15W. To je celkem fajn. Wow, jako zpracování je hodně hezký. Ani jsem jako nic jiného nečekal od Apple, co je pravda. A tohle je příjemný. Příjemný plast, záda jsou kompletně pogumovaný. Není pogumovaný jenom kroužek a tady ten vyrovnávací magnet, ale celý záda jsou pogumovaný a naopak tady v těch místech magnetů ta guma chybí. A konečně jsou tady nějaký konkrétní specifikace, takže můžeme vidět, že kapacita téhle powerbanky je nějakých 1460 mAh, ale pozor, při 7,62 V. Což znamená, že s tou kapacitou v mAh tady nemůžeme úplně počítat a mnohem důležitější hodnota je ta kapacita ve watthodinách. 11,13 watthodin je kapacita téhle powerbanky. To je popravdě dost málo. 11 watthodin je v takhle velký powerbance fakt hodně malá kapacita. To jsem teda čekal, že se tady Apple pochlapí trošku víc. Jako mrkněte se na tady ty dvě powerbanky vedle sebe. Tahle malinkatá od značky Oysle má kapacitu víc než 16 watthodin. A přitom je výrazně menší a dokonce i tenčí než ta appleácká. Ne o moc, ta appleácká je tlustá zhruba 11 mm, zatímco tahle je 10,5 mm. Ale ty celkový rozměry vidíte, že jsou úplně někde jinde. A i přesto má tahle powerbanka vyšší kapacitu. To je celkem velký rozdíl, ale OK, pojďme se podívat ještě zpátky na tady ten MagSafe iPhone Battery Pack. Jak jsem říkal, zpracování je hodně hezký, příjemný materiály, je to takovej tvrdý plast, nic matného, co by se mohlo loupat, což je super. Protože mrkněte se, jak vypadá tahle powerbanka po několika týdnech používání. Ty hrany jsou okamžitě špinavý, jak to člověk prostě nosí v kapse, tak se to tam otírá. A u tady tý bílý, to bude úplně nemlich to samý, možná ještě horší, protože je bílá. Takže díky tomu, že ten plast je tvrdý a ne matný, tak se aspoň bude dát vyčistit, což je rozhodně dobře. Hodně se mi líbí ty záda, že jsou celý pogumovaný, protože by to mohlo na telefonu dobře držet. No a ve spodku máme potom lightning na nabíjení společně s malou diodkou, která vám hlásí, jak je ta powerbanka nabitá. Ale teďkon, jak to vlastně funguje se samotným telefonem? Jak asi spousta z vás ví, tak iPhone 12 mini, 12, 12 Pro a 12 Pro Max mají v sobě integrovanou technologii MagSafe, což není nic jiného než pole magnetů vložený do zad telefonu. Tady vzadu je takovýhle kroužek, pod ním ještě malá sestava magnetů pro vycentrování nějakého příslušenství a to samý můžete vidět na zádech tohohle battery packu, který taky využívá MagSafe.
No a ta samotná funkčnost spočívá v tom, že jakmile to dáte k sobě, tak se to tam magneticky přichytí a pomocí bezdrátové technologie, je tam standardní nabíjení pomocí Qi, tak pomocí tohohle se ten telefon začne nabíjet. Takže ještě jednou, whop, a nabíjíme. Magnety v tom battery packu jsou dostatečně silný na to, aby tam držel bezpečně. Trošičku se to na těch skleněných zádech, hlavně na těch matných, malinko pohybuje do stran. Ten spodní magnet tam opravdu neodvádí moc velkou práci, ale drží to dobře. A i když to dám třeba do kapsy, tak nemusím mít strach, že by se mi tam nějak posunul a můžete to s tímhletím klidně nosit třeba i v kapse. Všimněte si, jak má ten battery pack zaoblený rohy a tohle zaoblení je úplně stejný, jako mají iPhony. Koresponduje to přesně s designem iPhoneu a když máte model 12 mini, tak je ta powerbanka dokonce úplně stejně velká. V případě 12 Pro Maxka je to samozřejmě menší, takže je to takovýhle nádor na zádech, ale jak jsem říkal, drží tam dobře, zpracování je OK, funguje to dobře. Hodně šikovný je, že battery pack komunikuje přímo se samotným telefonem a vy potom vidíte třeba ve widgetu baterií, jak máte ten battery pack nabitý. Je to tahle ta ikonka, vypadá to jako nabíjecí lightning, ale vidíte, že ho mám teď nabitý zhruba na půlku. Takže tímhle tím způsobem můžete sledovat, jak je battery pack nabitý. Je to celkem šikovný. Slyšíte ten dutej zvuk? Tam je prostě ještě spousta prostorů, kam byste mohli nacpat větší akumulátor, aby ta kapacita byla prostě využitelnější. Nějakých 11 watt hodin je prostě málo. Ale je mi jasný, že když řeknu 11 watt hodin, tak si pod tím nedokážete představit nic konkrétního. Takže to přeneseme do reálného použití. S tímhle battery packem, který má kapacitu 11 watt hodin, musíte počítat s tím, že bezdrátový nabíjení má nějakou účinnost. Jsou tam zkrátka nějaký ztráty. A to se typicky pohybuje mezi 50 až 70%. Ta účinnost, ne ty ztráty. Tudíž z tohohle battery packu dostanete 5 až 8 watt hodin. Ale co to znamená v reálném světě? Takže abyste si to dokázali představit ve světě iPhoneu, tak iPhone 12 mini má akumulátor s kapacitou zhruba 8,5 watt hodiny. iPhone 12 a 12 Pro mají akumulátor s kapacitou zhruba 10,7 watt hodin a iPhone 12 Pro Max s největší baterkou má kapacitu něco přes 14 watt hodin. Takže reálně to znamená, že originální battery pack od Apple vám nenabije ani iPhone 12 mini s nejmenší baterkou. Tenhle battery pack nemá dostatečnou kapacitu na to, aby 12 mini nabil z 0 na 100. Je tady té energie zkrátka míň. V případě iPhone 12 a 12 Pro počítejte s nabitím zhruba do půlky až 70%, no a v případě iPhone 12 Pro Max počítejte s nabitím zhruba kolem poloviny. Tohle mi popravdě přijde jako strašná škoda a fakt nevyužitej potenciál, protože prostor tady na větší akumulátor zkrátka je. Hlavně když to porovnáme třeba s touhle powerbankou, která nabízí prakticky tu samou funkci. Pomocí magnetu se přichytí na záda telefonu, akorát tady teda zmáčknete tlačítko, čímž se aktivuje a telefon vám to začne nabíjet. A tahle powerbanka, ačkoliv je výrazně menší, tak má kapacitu 16 watt hodin. Což znamená v reálu využitelných zhruba 8 až 11 watt hodin, takže vám to bez problémů nabije iPhone 12 mini, iPhone 12 a 12 Pro a 12 Pro Max nabije docela solidní části. Když si dám tyhle dvě powerbanky vedle sebe, tak ta originální od Apple má jednu jedinou zásadní výhodu. Rychlost nabíjení. Pokud to máte připojený k telefonu jen tak bez kabelu, bez ničeho, tak obě dvě nabíjejí výkonem 5 W, což znamená 5 V, 1 A. Není to nějak zvlášť rychlý. Ale pokud tuhle originální připojíte ke zdroji, který má výkon minimálně 20 W, i když tady si Apple není úplně jistý, protože na jedné stránce webu píše 27 W, na druhý zase 20, tak uvidíme. Ale pokud zkrátka tuhle powerbanku připojíte k silnějšímu zdroji, tak dokáže iPhone nabíjet maximálním výkonem až 15 W. Takže je to vlastně bezdrátová rychlonabíječka, což je rozhodně super. Ale funguje to jenom v případě, že tu powerbanku máte píchnutou do silného zdroje pomocí lightning kabelu. Z tohohle srovnání mi zkrátka daleko líp vychází tahle MagSafe powerbanka, kterou jsem koupil na AliExpressu. Ukazoval jsem vám ji v jednom z předchozích videí, odkaz máte tady nahoře, tam najdete veškeré detaily a navíc je taky výrazně levnější. Už v tuhletu chvíli, kdy platí DPHčko a tak dále, ji můžete z AliExpressu mít za zhruba 17 stovek, asi 66 eur a je to jako zhruba tisícovku levnější než tenhle originální battery pack od Apple. Co se mi na originálním iPhone battery packu líbí je celková konstrukce,
tady krásný materiál, je to fakt hezky zpracovaný. Potom pogumování na celých zádech, takže to na telefonu nijak zvlášť neklouže. A potom komunikace se samotným telefonem. Že vidíte přímo ve widgetu, jak moc je ta powerbanka aktuálně nabitá, jak s tím máte pracovat. A případně, když to připojíte k externímu zdroji, tak taky 15W bezdrátový nabíjení. Ale stejně mám pocit, že hlavním účelem powerbanky je nabízet dostatek energie, když ji zrovna potřebujete. A tady je ta kapacita zkrátka hrozně malá a nedokáže tím nabít do 100% ani iPhone 12 mini. Zcela upřímně musím přiznat, že tenhle battery pack od Apple jednoduše vrátím zpátky. Protože za 3000, víc než 100 eur, to v žádném případě nenabízí něco extra, co by si tu cenu dokázalo ospravedlnit. A to, že je to originál Apple, mi fakt nestačí. Protože tahle powerbanka, za kterou jsem zaplatil výrazně míň, funguje fantasticky, má USB-Cčko a dokonce to z toho Cčka dokáže i nabíjet. Dokáže fungovat i jako klasická drátová powerbanka. Takže tohle je za mě daleko lepší volba. Co myslíte vy? Která z těch powerbank vám přijde jako lepší volba? Já myslím, že se v drtivý většině shodneme, ale pokud někdo z vás má jiný názor, tak mi napište do komentářů, co si o tom myslíte a jak to působí na vás. Jsem docela zvědavý, jestli někdo dokáže vytáhnout zajímavý argument, který bude mluvit pro originální iPhone Battery Pack. To je za mě každopádně všechno, já vám moc díky za pozornost, doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud jo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál VR Tech na tlačítku dole pode mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, tam se běžte taky podívat a já se budu těšit na viděnou zase příště. Tak ahoj.